Nazdar! Tak už se určitě těšíte, co se stane dneska, co zase zbaslím. A teďka se chystá jeden večírek, který má být ve stylu steampunku. Je to nějaký styl, který se jako měl inspirovat ve století páry. A je to taková prostě šílenost. To je ten punk v tom slově. A chci si udělat klobouk steampunkový a brýle. Takže dneska se mrknu spíš na ten klobouk. A viděl jsem nějaké videa na YouTube, takže jsem se tam nechal inspirovat. A budu k tomu potřebovat karimatku, milion, nějaké lepidlo, nevím, jestli použiju zrovna tohle, možná nějaký ne, a pivo určitě. Bude to trošku ve stylu, když si Polrek dělal srandu z babici, že když nemáte citron, použijeme sojovou máčku, tak všichni, co vyráběli na YouTube ten klobouk, tak měli nějakou party pěnu, kterou jsem teda v Česku nenašel vůbec. Ale našel jsem tady někde kus Mirelonu, tak já doufám, že to bude fungovat i s ním. A uvidíme, no, jak to dopadne. Tak jdeme na to. Takže zkusím to stříknout plastidipem, co jsem si dovezl z Ameriky, protože druhou stranu jsem zkoušel normálním sprejem a akrylovým, a ono se to takhle jako se zdrobí dolů, takže tady jsem zkoušel i trošku měděné textury nebo měděné patiny. Takže jste viděli výrobu klobouku a abych ten kostým ještě doplnil, tak jsem si udělal tady takovouhle jakoby šerpu s ozdobenýma kolečkama. Takhle. Samozřejmě to tričko se k tomu nehodí. Potom jsem vytiskl ještě takovéhle brýle. A to vám můžu dát klidně odkaz na Thingiverse, je model. Je to vlastně několik dílů vytisknutých, slepených, patina zase udělaná stejně jako na klobouku a nasazeno na ochranné pracovní brýle. Takhle jeden kluk to vymyslel, tak jsem to využil. Takže brýle, no a samozřejmě klobouk.
Tak co, jaké to je? Aspoň víte, že když bude někde poblíž vás steampunková party, tak se můžete taky přidat. Není to nic složitého, není to ani nějak finančně náročné. Spotřeboval jsem tady na to asi 3 tuby lepidla, ale jinak to bylo skoro všechno v pohodě. No. A plastidip se bude asi blbě zhánět, anebo draze v Česku. V Americe mimochodem ta plechovka plastidipu stojí $5. V Česku tuším, že stojí něco kolem 300-400 korun možná. Tak to je dost. Aspoň posledně, co jsem se díval, tak tolik stále. Tak jestli se vám video líbilo, tak určitě lajkujte. Nezapomeňte odebírat, sledujte Instagram a těšte se na příští video. Tak čus.